Ne, sám, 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 sám flika bude. Tady pojď pomoct, tady zpátky. Teď máca, dívej. Dobře, to je ono. Jeden, jeden, kluci, jeden. Pojď, pojď, pojď mi. Pojď mi pít. Do piču, ale. To je ono. Jo. Super, kluci. Kluci, můžeš? Paráda. Střelba, střelba. Andor, pojď! Hej, hej, dobrá, nesám! Berto! Já si nalozí, pak čo mám jiná kurva. Bro, pojď, tam stojíš! Kurva, tady lepší! Sám, sám, sám. Dobře, dobře, ještě hned. Záda, dvakrát záda! Pojď! Hej! Ukážu! Piče, vole, on už se zvedá, vole, máme protiútok, vole, on už zvedá. Pojď, pojď! Pěkně! Pojď, Milši, jak si je přeberte, ale. Zkus to, Omar. Pěkně. Vašeho mám jít aspoň chytat? Ale rozhodčí, střídáme golmana. Tady stále úplně jak soky, vole, tam. Můžu. Pojď nej gola, kurva nej gola. Dej ho! Jo, krásně. No konečně. Táďo, furt natěsno to, Žaka. To se dalo čekat, ale... No to pamatuju. Dobrá nahrávka. Já myslím, že je s náma. Hraj, ne. Sám, sám, ty. Hraj, hraj. Nikola. Pojď raz. Já si myslím, že je s náma. Třída, druhá! Třída, třída! No, tady mám, tady dva! Pěkně! Pojď, obej to, obej to! Ondro? Chápeš to, čo? Přes kysu. Je to pro mě. To je krásné. Iče, pojď na co? Pojď na co? Pojď na co? Pěkně, krásné, konečně.